letišti v Hradci Králové se konal další ročník charitativní akce Open Skies for Handicapped, kterou od roku 2008 pořádají letecké služby Hradec Králové. Jedná se o 14. ročník po 3leté covidové pauze. Jedná se o charitativní akci, v rámci které umožňujeme lidem se zdravotním znevýhodněním zážitek z vyřídkového letu. Součástí je také bohatý doprovodný program, který je přístupný široké veřejnosti. K vidění byly ukázky leteckých modelářů, stanoviště policie České republiky, městské policie a hasičského záchranného sboru Královéhradeckého kraje. A co se týče těch letů, ty jsou samozřejmě zdarma, pro handicapované jsou zdarma. Lety zabezpečuje armáda České republiky plus celá řada dalších soukromých provozovatelů, kteří se na této akci podílejí. Takže všem tímto díky. Velký zájem návštěvníků vzbudil jako každoročně motokaskadér Pavel Max Vik. Návštěvností jsem spokojen, vracíme se na původní čísla, jako byly před covidem, takže jsem rád, že se akce opět dostala do podvědomí široké veřejnosti. Čítáme návštěvnosti okolo 2000 lidí, zhruba 500 lidí bude mít možnost zažít vyhlídkový let, takže to jsou čísla, které očekáváme a jsme za ně rádi. Vyhlídkové lety jsou zabezpečeny vzdušnými silami armády České republiky a Centrem leteckého výcviku Pardubice.